tomhle videu se dozvíte, jak vypadá pouzdro prvňáčka po půl roce, jak ho vyčistit, aby to aspoň trošku fungovalo, který čistící přípravky fungují a který ne a na co si dát pozor, abyste si pouzdro úplně nezničili. Tak jdem na to. Let's go. Oh, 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 oh. Zvenku pouzdro vypadá celkem v pořádku. Nejsou viditelné žádné velké fleky, proto bude stačit ho otřít vlhkým ubrouskem a nechat uschnout. Podíváme se, co se skrývá vevnitř. Přece jenom pouzdro je většinou otevřené. Uvnitř už vidíme větší známky používání, ať už jsou to náhodné dotyky tužek či pastelek, anebo kreativní obrázky, když se děti nudí. Tak, konkrétně vidíme, že pastelky a tužky dostávají zabrat, nejsou ořezané. Vidíme tu kreslené obrázky od tužek, některé jsou fixou, některé pastelkami, takže odstraníme veškerý obsah a jdeme na čištění. Ideálně je použít kuchyňskou houbičku, nepoužívejte tu hrubou stranu, je potřeba použít ty jemné strany, případně bok. Dále si připravíme čistící přípravky, vždy vybírejte ty bez chloru, aby neodbarvovaly. Pouzdro za žádných okolností nepereme v pračce, zničilo by se. V prvním kroku vezmeme obyčejnou gumu. Opravdu slyšíte dobře, obyčejnou gumu a než pouzdro vůbec namočíte jakýmkoliv čistícím prostředkem, vygumujete tužku a částečně i pastelky. Je to nejúčinnější, jak dostat z toho jakékoliv tužkové kresby a částečně i pastelky. Chce to výdrž a odhodlání, ale efekt se opravdu dostaví. Jako první jsem vyzkoušela odstraňovač skvrn ve spreji, který se používá na praní prádla v pračce. I přes intenzivní snahu houbičkou vyčistit co nejvíc pouzdro se kýžený efekt nedostavil a tak vyzkouším druhý podobný odstraňovač skvrn, také určený na praní v pračce. Ani druhý odflekovač však neměl moc velký efekt a tak jsem vyzkoušela jarovou vodu, která teda nefungovala vůbec, takže jsem zhodnotila, že tyto 3 přípravky nejsou úplně vhodné na čištění. Tady už můžete vidět, jak čištění na vlhko nedělá tomu pouzdru dobře. Vlastně tam, kde je šítí, tak ta vlhkost se dostává dovnitř a vzhledem k tomu, že tam je papírová výstuha, tak to není pro to pouzdro úplně vhodné. Jako nejúčinnější se nakonec ukázal odmašťovač do kuchyně a koupelny, který vyčistil vlastně nejefektivněji. Jediné, co naprosto odolalo, byl černý fix, se kterým nepohlo absolutně nic, ani technický líh. No a zatímco nám pouzdro schne, tak můžeme ořezat pastelky a krásně je naskládat zpátky do pouzdra. Tady vidíte, jak pouzdro vypadalo před. Malé kouzlo, takhle vypadá po. A jak vidíte, ne vše jde vyčistit, takže je potřeba to brát sportovně a prostě některé fleky, obrázky a nápisy tam zůstanou a prostě to k tomu školnímu životu patří.